Jsou to pro nás všechny těžké časy. Alespoň Vánoce bychom si měli užít. Já si teď nechci nic užívat. Kéž by máma byla s námi. Tvoje matka byla geniální vynálezky. Ale moc dobře věděla, co je její nejlepší výtvor. Ty. Co? Kde? Disney uvede. Tvá matka stvořila náš svět. Tohle všechno je její dílo. Od tvůrců filmů Kráska a zvíře. Byla to naše královna. K vašim službám, princezno. Princezno. A Zloba, královna černé magie. O budoucnosti říši rozhodneš ty. Dej pozor, komu důvěřuješ. Už dlouho tě čekám. Naší královna chce ovládnout říši. Já to napravím. Pomůžeš mi? Je na čase zachránit království. Nechejte se okouzlit. Odhalte tajemství. Chce zničit vše, co moje matka stvořila. Jste připraveni? Louskáček a čtyři říše.